Aktualizace oblíbeného modelu všech rodičů Carrello Bravo SL Deluxe. Zvláštností tohoto modelu je podvozek sladěný s barvou textilu. Teď vidíte šedou na šedém rámu. Teď je na videu zelená na zeleném rámu. Béžová na bronzovém rámu. Hnědá na bronzovém rámu ve skutečnosti vypadá opravdu wow. A černá na černém matném rámu. Proč tento model rodiče tolik milují? Za prvé projede všude, protože má opravdu velká kola a slušné odpružení na kočárek na procházky. Také se sem dítě ve 3 letech bez problému vejde, protože velikost lůžka je 91 na 34 cm. Na místě, které se nejrychleji opotřebovává, je kovová destička, takže textil zůstane upravený. Kromě toho se zde všechno ovládá jednou rukou, sklápí se opěrka nohou a blokuje se přední kolo. Velmi pohodlné. Stříška u tohoto modelu se dá zvětšit a rukojeť je výškově nastavitelná podle výšky rodičů. Vzadu je větrací otvor, kapsička na drobnosti a také průhledové okénko. Se mi líbí košík u tohoto modelu, je na magnety, velmi rychle se otevírá a vzadu je navíc kapsa na drobnosti. Skládání u tohoto modelu je poloautomatické. Potřebujete jen jednu ruku, takže to zvládnete i s dítětem v náručí. Balení je mosketiéra, nánožník na zip a také velmi kvalitní držák na pití. Vyber si svou oblíbenou barvu a napiš do zpráv pro objednání s dopravou zdarma.